pokoj. Jako tady na obrázku to nevypadá. Pojď si uklidit ten blbý pokoj. Dcero, máte bordel k prase. Co to máš, kamu, za... Nejdu! Jo, to tady... Nebudu! Asi jo. Já hraju, mami. Ale posouváme se... Hraju! Nech mě být, Jo, nebudu. nahoře Taky Happy ne. a Angry. No tak jestli bude, Nechci by bylo podle to. mě bude na straně, Je to když naše bude dcera to přece. tak. Čemá zas. Tady máš Aspoň můžu skvěle dobrá. Pojď si ten pokoj blbej uklidit, sakra. Máte bordel k svině. Nejdu, mami. Kvůli tobě jsem prohrála. Pojď, uklid. Ten pitomej pokoj. Nejdu a zase jsem prohrála. Já! Haj. Jo, to zdal ty. Jo. Opět naštvaný, kámo, za chvíli. Ne. Teda ten ne. Nechybí. Ta lajna. Já to zabiju. Koliká ty Tak dobře, jo. Asi cokoliv, co Pokoj. Jsi v prdel. No asi jo, já nevím, prostě proletěl jak duch a vzal mě zpátky tu. Kam vás úplně poslední skoro. Ale mám pocit, že to